Hezký den, vítám vás na věštění s prosekem na 25.5.2025. Zamícháme kartičky a podívám se, co vám tam jde. A pokud chcete výklad okamžitě, 24 hodin denně, tak info je na www.výkladživě. Takže na dnešek je wow, to tady hodně peníze. To znamená, že když se rozhodnete pro nějaký podnikatelský záměr, tak by vám opravdu nebesa byla nakloněna. A pokud chcete i nějakou změnu, která souvisí s pracovníma záležitostmi, tak je to pro vás nakloněné. Takže vám moc držím palce a na zdraví. Mějte se moc hezky.